Tak zítra máme Silvestra. A lidé si určitě zase budou dávat předsevzetí. Že přestanou kouřit, že budou na sebe hodní, že vrátí dluhy. Že tohle lešení zmizí do Velikonoc, to tady měli napsaný na tabuli už loni. Nejdřív zmizela tabule, potom fasádníci. Takový je život. Ale jaký já si dám předsevzetí? Že budu na syna přísnější. Že mu přestanu nadbíhat. Že mu přestanu podstrkovat. Ale jak dlouho mi to asi vydrží? OPBH. Dobrý den. Děkuju. No, rovněž všechno nejlepší, ano. Já vyřídím. A hodně štěstí. Naschledanou. Přeju všechno nejlepší, paní Dagmar. No, pane Kobre. Děkuju. To je krásno. No, posaďte se. Tak co? Už doma? No, na revers, na svátky. Oni tam malujou, tak nás pustili dřív. A jaký to tam je? No, jako v hospodě v neděli večer, když dojde pivo. Sami známí, příjemný ksichty, akorát vyčepně tam schází. A co říkají kamarádi, že jste se dal na dobrou cestu? Že jsem blbec. To jsou kreténi a ne kamarádi. Vylečený alkoholici prej ztrácejí osobnost. Je to na mě vidět? No to je blbost. Co je tady novýho? Máme svatbu. Jo. No jistě zítra. Ano, a vy jste poslední, který mi tady chybí. Já bych prosila příspěveček na svatební dar. Stačí? No jistě, bohatě. A jak to, že svatba na Silvestra? No tak řekl si, že ušetří, že zvládnou vlastně dvě finančně namáhavé akce za jedny peníze, což je nápad. To je chytrý. Jo. Tak píšu, 50, Kobr. No já v poslední době dělal fušky akorát v nemocnici. A tam vám dají jenom Antabus anebo Klistýr. A kdože se vlastně žení? Tak to jsem celá já. Peníze to vemu, ale neřeknu. No Jan si bere Marcelu. A tak ty k sobě patří jako matička ke šroubku. No ne, ona ho přitáhne. Matička ke šroubku. Jiný bom by se vyvlík a dělal by děti mimo pořadí. No já jsem tady vlastně v rámci léčebného procesu. Jak to? Co je? Co pak? To mi doktor kladl na srdce, nikde nenechat ani kapku. Kapka ke kapce i skálu naruší. To tam zpívám. Kdyby mě viděli kamarádi, tak mě nechají zbavit své právnosti. No ale jak to, že jste to měl tady? A ne u vás dole? Ale dole jsem měl taky. A někdo to našel a vychlastal. Pardon. No pane Kopek. Na polem. To byla tady? Nemůžete ji potřebovat? Ne. Lékaři řekli, zlikvidovat tak zlikvidovat. No jo, ale oni mysleli rům a ne tenhle skvost, no to. Je na pole. Tak dobře, tak ho dáme do lékárničky. Ale klíček, ten vám nedám. I kdybyste přede mnou takhle klečel a plakal. Nebojte se, nepokleknu, nezapláču. A kdybych to nevydržel, tak je pořád ještě dolečet a zámečník. OPVH. Ano, ano, je tady. Ale je zrovna u ředitele. No dobře, tak já se nějak pokusím. Moment, Jane! Aha, slyším známý hlas. Tak vás vítám. A zároveň vás vítám na svatbu. Děkuju, ale svatba není zrovna to nejvhodnější místo pro čerstvě vylečeného alkoholíka, takhle. Ale do výrobny pod Másy, tam bych se rád podíval. Všecko nejlepší. Děkuju. Mám taky. Ano, ano. Děkuju. Máte tady národní výbor. Svatba. Jan?
Je to jste moc hodnej, pane předsedo, že kvůli tomu voláte. Prej, jakou si dáme zahrát? Co? No jakou si dáme zahrát? Ne, jako až půjdeme koltáři, písničku. Ano. Něco smutného, aby všichni brečeli, ne? No. Třeba Kraja Gotů. Z doby mládí, když mu ještě odstávali uši jako to věc. Nějakého smutného Gota si přeje budoucí žena. Ano. Rozumím. Národní umělec Karel Gott. Ano, osobně vyberu. Prosím? Něco dojímavého. No, mě od Karla Gotta dojímá všechno. Ano. Já mám taky jednu prosbu, poslyšte. Je to taková frapantní záležitost. Bratrovi, mému bratrovi se jaksi úplně a definitivně rozpadlo sociální zařízení. Záchod, mísa s tím odpadem. No. Ano, ne, patří pod vaše OPBH. No, proč o tom hovořím? Podívejte se, zítra je Silvestra. No a my jsme taková početná rodina, sejde se nás někdy u bratra 15-20. Co? Jak u vás? No a u nás i z Moravy přijedou. No a to víte, to jsou jedlíci, teď když se něco sní a vypije, tak si představte, že by ty lidi nemohli. No pane předsedo, že to nějak ambulantně další svatba je připravena. Ano. Hambálek Tánska. Ano. Ano? Moment, Boženko. Já jsem jenom chtěl zdůraznit, bratr je vědecký pracovník. On je manuálně nezručný. Pane předsedo, pardon, dovolíte. Moment. Upozorňuji vás, jsou to mladí lidé, berou se poprvé, takže jsou znatelně netrpěliví. Tak běžte, Boženko, uklidnit, tak řekněte nějaký slovo. Halo, pane promiňte, předsedo, já tady... Já, ne, pardon, jak si přejete, ale je to na vaší zodpovědnost. Ano, je to na mojí... Já, kde jsme to... Cože? Ne, není moula, bratr, on je vědecký pracovník, ale je manuálně nezručný. On to by to nějak, no neumí, nic neumí prakticky. Ano, nadiktuji. Benátku Josef, prosím, pod rampou 3. Mají, ano, mají vizitku. No, já jsem vám chtěl poděkovat jménem celé naší početné rodiny a z mé strany vás mohu jaksi v úplnosti ujistit, že do svatebního projevu dám všechno. Já bych vzal tu větší variantu, tu delší, a hudbu necháme vyznít. Pane předsedo, ano. Musíme je vpustit, jinak začnou pít. Ještě důležitá věc. Do vázy byste si prosím přáli kosace nebo frézie? Ne, není to jedno. To není maličko. No, tak se poradte se. Pane, no, rozhodit, ano. Pane předsedo, vzpomínáte na doktora Bašarku, jak v 80. podobně takto prolongoval svatbu a ženich utekl nevěstě ze svatební síně. Našla ji za půl roku v NDR na nudistické pláži, dělal tam brigádně plavčíka. Co brigádně, no to je fakt cizet. A já nevím, já vás neposlouchám, Boženko. Prosím pane vás. Pane předsedo, prosím, tak co mám dělat? Mám je vpustit? No tak je vpustit. No jistě. Prosím? Tak prosím. Ne, vypusti. Prosím, vpustte. Půjdeme, rozdělíme se. No, takže rozhodli jste se? Kosace i frézy, obojí dáme. A víš? Je to rozumné. No, ještě jednou děkuji. Tak co? Padne? Jako ulitý. Marcelka mi to v pase zúžila o půl metru, přišila ke košile, já mám pocit, že jsem se ve smokingu narodil. Je to náhodou moc kvalitní látka. Dědeček se v tom ženil. Já dvakrát. Doufám, že ho v pořádku předáte svému synovi. Ten smoking přežije rok 2000. Děkujeme. A co jsme dlužní? Práci a 500 korun. Co Kobr, co pak vy tady? Vycházka za vzorné chování. Jsem plný dobrých předsevzetí. Hospody pro mě přestaly existovat, takže už mi zbyl jenom zdejší kolektiv. Správně, Kobr. Hlavně vydržet. Vydržet. Tak, Marko, ano. Budu likvidovat resty. Do nového roku s čistým štítem. Tak mi tam nikoho nepřepojujte. Prosím. Děkuji. Vy taky. S čistým štítem. S čistým štítem tady začínáme každý rok. Ten nám vydrží do 15. ledna a pak nastane každoročně pravidelný bordel. No ale já bych docela na pecháčka vsadila. Nebo ne? Já bych vsadil sportku. A
Tam aspoň občas člověk chytit čtvrtý pořadí. Pane Kobr, vy máte vycházku? Byli nám kliniku a my jsme se tam pletli. Nechcete se mnou zajít k těm Benátkům? Mám tam nějakou fušku. Ráče fiku. No. Já už se těším do domácnosti, mě už to začalo scházet. Svačinky. A kdyby začali nalévat, dejte na mě pozor. Ne, hlava ví, že nesmí, ale ruka je potvora. Nebojte se. Mají navyklá, bere automaticky. Nebojte se, to zvládne. A počkej, to tam chceš i takhle. Proč ne? Za 500 korun je to docela pěkný, slušivý pracovní oblek. Ahoj. Náhodou mu to sluší. No, my jsme vlastně jediný stát, kde se chodí pokažený záchody spravovat ve smokingu, že? A doktor je tam raz, nebo je to taky člověk? Takový mladý pán je tam. Moc slušný. Je ona hezká malá žena. My tam máme takový sezení na sále, kde si říkáme pravdu. Psychoterapie se to jmenuje. Ona mu utekla s nějakým zpěvákem, ale od dechovky, a to je zřejmě pro intelektuála strašná rána. Tak my alkoholici jsme si řekli, že mu uděláme radost a že se na něho nevybodneme. Takže s chlastem definitivně konec? Co já vím. No, křen, cibulka, okurka, tady je třeba u zelinářů. Benátko. Třikrát, když třikrát, tak třikrát. Jestli jsou doma. Jestli nešli někam na hajzl. Dobrý den. Přání. Dobrý den. Budete se divit, ale já jsem se přišel podívat na to vaše WC. Tatínku? Ano. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Tento gentleman se zajímá o naši prasklou mísu. Ten brácha je blázen, že vás sem žene přímo od obřadu. No, tak zlé to není, ale málem jste se trefil. Nepozvete nás dál? No jistě, pánové. Leontýko, běž a chystej občerstvení. Běž. Ano. Pojďte dál, pánové, tudy tak, prosím. Tady si můžete odložit. Tady jsou věšáky, prosím. Tak a pojďte dál tudy, prosím. Kdo to je? Bye. Šefíku, hlídejte mě. Hodina pravdy nastává. Nebojte se. Tak, prosím. Pro mistra minerálku, jestli smím, prosím. Samozřejmě. Ale máme jenom šaratici pro tetu z Rožmitálu. Lepší něco než nic. Ona po ní hubne již šestý rok, ale zatím to na ní není bohužel vůbec vidět. Přines taky jogurty, abyste rozuměli, já pracuji na druhé vývojové generaci jogurtu a naštěstí mám tady několik vzorků. No, jogurt se šaraticí, to je velice neobvyklé spojení. No, je to špatný. No, co pak, mistře, co pak? Máte vývod pro mísu s tupým úhlem. Aha. A navíc vpravo dolů. Jo. To je moc špatný. Uh-huh. Jak bych vám to vysvětlil, no. To je něco jako modrý Mauricius v naší branži, že? No jo, no jo. Pánové, posaďte se a poslušte si, zakousněte si, prosím. Děkujeme. Co budeme dělat, pane Kobra? Jo, šefiku. Tady by i Japonec se svojí technikou byl v koncích. Uh-huh. Inzeráta ptáci. Uh-huh. Ale mistře, moje dcera pracuje na telefonní ústředně v Akademii věd, možná, že by se mohla čas od času zeptat. To je dobrý. Vždycky, než to přepojíte, tak se zeptáte něco za něco. Uh-huh. Tohle u nás funguje. Jasně. A co Pepina? Ale prosím tě, Pepina, abyste rozuměli, to je druhá dcera, pracuje ve špitálu a ta nese žena ani Endiaru. Jo. Tak, prosím, mistře. No, tak. Tak to je. No, jogurty. Jogurty? No, jistě. Jo, vy nevíte, já pracuji ve výzkumném ústavu na druhé vývojové generaci jogurty. Jogurty. Můžete ochutnat, prosím. No, tak co tomu říkáte, mistře? No. Do rumu to má daleko. Zkuste ten druhý. Je to lepší než smrt. No tady. Tady, tak. No, třeba. Pozor. No. Pozor, šefiku. No. No. No, vynikající. Šefiku. Dovolíte, mistře, já se podívám. Vynikající. No samozřejmě, E52, no to je s koněkovou příchutí. No samozřejmě. Tak tomu já zůstanu věrný. Pochopitelně, jestli to zařízení seženete, tak vám pozvat. Ne, to je v pořádku.
tak vám OPBH na protiúčet všechno proplatí. A já se postarám o to, aby vám to hned ten den přišli udělat. To je báječný. Já to vemu, šefiku. Jestli tady bude dost tohohle jogurtu. No, tak. Víte, pánové, já bych to velice nutně potřeboval. Opravdu nutně potřeboval. Ona totiž přijde, teta Valentína z Chebu. Ona dříve byla velice krásná, ale teď má bohužel takový dlouhodobý chronický zánět ledvin. Já už budu muset jít, nevěsta čeká. A prosím vás, vy máte před svatbou nebo už po svatbě? Před. A když se tak na vás dívám, tak toho začínám trošinku litovat. Já bych byla špatná nevěsta. Bez věna, bez sociálního zařízení. Nebojte se, já se budu taky ptát. Rozhlásím to po podniku a uvidíte, že ano. Do roka budete potřebovat. Mistře, děkuji vám. Moc krát vám děkuji za vaši starostlivost. Víte, já jsem ani netušil, že jednání s OPBH je takové, jak bych to řekl, kulantní. No, byl jsem asi špatně informován, že... To kdybyste byl normální zákazník, v normálním pořadí, to byste teprve viděl ten fofr. Tak prosím, tudy, mistře, prosím. Tak. Tak si to napište, ne? No tak, Leontýko, piš, hodem. Jo. Tupý úhel. Tupý úhel. Tupý úhel. Pravo dolů. Pravo dolů. Buďte bez obav, mistře. Pořádka, zítra to půjde po drátě od Aše až k Tatrám. Na tomhle čísle 50, budu dneska 2, a zítra. 13. 40. Jestli sám sebe nesklamu. Mistře, jestli se neurazíte, tak vám... Ne. Jestli můžu prosit, tak ten, jak E50... 52, s koněkovou příchutí. Ano, no, samozřejmě, ano. Tak, naschledanou. Naschledanou. Mistře, tady je to Ečko. Naschledanou. 52, koněková příchutí. Já bych to rád s klukama klinicky vyzkoušel. No jistě. Pánové, já vám děkuji za vaši laskavost. Děkuji vám pěkně. Aby jim do toho do rána nenapadnul sníh. Prosím, čím posloužím? Dobrý den. Paní Loupalová, no. Promiňte, ale vy vypadáte stále lépe. Jak to děláte? A jak vy to děláte, že umíte člověka vždycky potěšit? To je povoláním, ale u vás to neplatí. U vás to míním naprosto upřímně. Tak to děkuji. Dobrý den. Prosím, dnes vám to velmi sluší, paní Renáta, se klaně. Tak to vám děkuji za upřímnost. Ne, já jsem se přišla zeptat, jestli je všechno, jak jsme se dali... Ano, prosím, všechno v nejlepším pořádku, mám to zaznamenáno. Salonek zadán zítra na 12.00, oběd a večeře cirka pro 20 osob, svadební menu kombinované se silvestrovskou bouhlí, prosím. Já jsem si spíš... Přišla zeptat, jestli to vyšlo finančně, jak jsme tak... Můj původní návrh na personální menu za personální ceny bohužel neprošel. I když jsem argumentoval, že váš podnik nám v minulosti velmi prospěl a pomohl zejména s opravami sprch mimo plán a obvod, bohužel. No tak, nedá se nic dělat, no škoda. No, já jsem si myslela, že udělám radost. Nevadí, personální ceny jsme ztratili, ale já osobně dohlédnu na účet a výdej zboží, aby vás nikdo neošidil. Takže v podstatě to bude za stejně výhodný paušál. To jste moc zrovna. Dělám to zájmu podniku. Začíná nás opět zlobit teplovodní kotel. Ale přesto doufám, že se zítra také zúčastníte. No, nevím. Víte, já třeba budu muset hlídat vnuka, no, ale v poledne se určitě uvidíme. Budu se těšit. Já mám ještě takovou jednu indiskrétní otázku. No, prosím. Já vím, že se neobracím na toho pravého, ale člověk to má zkoušet všude, víte, třeba máte známý. Paní Loubalová, jsem jedno velké ucho. Tak bychom potřebovali sehnat WC, teda jako mísu. Atypických parametrů. Tupý úhel. Já promiňte, ale v tomhle oboru nejsem zainteresován. Ale náš ředitel kdysi pracoval v ranku sociálních zařízení. Jo, no ovšem přijede až za týden. No, momentálně sloužit nemohu. Akademie věd, pracoviště jich. A dobrý den, soudruhu profesore. Vám taky všechno nejlepší, ano. Ne, bohužel, akademik profesor Durda je v Norsku. Ano, ano, ale mám tady pro vás někde vzkaz. Ano, už to mám.
Posílá vám schéma toho nejlepšího, co objevil. Je to skener Seanika SF-222 japonské firmy Dainippon, který používá při snímání prvky s nábojovou vazbou a na rastrování helium-neonových laserů. Ano, to je všechno. Rádo se stalo. Soudruhu profesore, měla bych na vás jednu prosbu, takovou neobvyklou. Potřebujeme nutně WC. Záchod. No, záchod. Poznamenejte si. Mám tady košice, ticho. Ano, poznamenejte si, prosím. Je to vývod s tupým úhlem vpravo dolů. Ano, nezlobte se, já to takhle zkouším všude. A od nás k vám jede řidič Houštecký, už jsem s ním domluvena, tak kdyby náhodou. Ano, jste velice laskav. Ano, jo, ano, to tady taky někde je. Helenko, display Hitachi, jsou to ty žlutý desky. Malý moment, prosím vás. Prosím. Ano, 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 už to mám. Takže, obrazovky s kapalnými krystaly dosahují špičkových výkonů. Obrazovka LM225 s bodovou maticí 200x640 obrazových prvků může velmi kontrastně na 25 řádcích zobrazit text i grafické symboliky. Ano, není zač, já děkuju vám. Ano, soudruhu profesore, tupí. Tupí vpravo dolů. Naschledanou, ano. Prosím tě, kdo u nás vlastně dělá na tom WC? Celá naše rodina. Ano, inženýr Benátko. Nic? To je škoda. Ale přesto vám děkuji, byl jste velice laskav, děkuji pěkně. Jo a přeju všechno nejlepší. Děkuji. Nic, kluci volali na všechny zavážky a skládky a nikde nic. No, to nevadí. Hlavně, že nám to tady pěkně bují. Já jsem teda nalezl takové určité alternativní řešení. U nás naproti v domě je kino, dokonce zítra s dvojprogramem. No tak já zakoupím takové větší množství lístků do první řady, pochopitelně, levnějších, že no, kdo bude mít nutkání, no tak půjde do kina. Dokonce i prý film je to hezký. Jo, mluvila jsem o vašem problému s naší obvodní doktorkou Škáchovou. To jste hodná. Musím vám říct, že to brala dost vážně. Mm-hmm. Mám vás od ní srdečně pozdravovat a tady vám posílá nějaké léky. Je prý to naprosto neškodný a bez vedlejších účinků. Děkuji pěkně. Andy Aron. Staví. Prý naprosto dokonale. Tak to je báječný. Tak, co mu dáme do vínku, až se narodí? No? Přesnost a dochvilnost. No. A aby ho nikdo nepřeskakoval ve funkci. No. Aby bombal než mlíčko. Aby se vyučil řemeslu, co má zlatý dno. A náhradní díly. Autobus tady bude za 5 minut. Je ta jen nádherná. A ten obsah, ten je ještě hezčí. Jsou v ní koruny. Aby měl otec Jan čím volat, až bude volat do porodnice, to se mu to vlastně narodilo. Svatba se nekoná. Ale děj. Počkej, počkej. Na Bořislavce bouchnul plyn v přízemí. Všichni jsou živí, ale vyrazilo to v okna. Dagmarko, prosím vás. Zavolejte na radnici, ať nám tu veselku přehodí na odpoledne. Jo, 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 jo. Já jdu zatím se nad zedníky. Jo, dobře. Dělej. No jo. To je zajímavý, když jsou Vánoce, Silvestr nebo svatba, tak se vždycky musí semlít něco mimořádného. Co je, taky problémy? No neblbni, když jsem se ženil já. Tak byla Blaženka v 7. měsíci a místo na radnici jsem s ní jel do porodnice. Ano. Ale... Promiňte, já mám plná ústa. Ale odpoledne to nepůjde. Nepůjde. Odpoledne máme vyhrazeno pro zlaté a stříbrné svatby. Tradičně. Ano. No. Já vím, že se staráte. Ano, to sociální zařízení, bratro. Ne, dvě. Ne. Ano. No, promiňte, že pořád jim.
ale je to jediná naše pauza. My si s každou svatbou musíme asi aspoň symbolicky přičuchnout. A kdybych trochu nepojedl, já bych poslední obřad možná ani nedokončil. Ano. No jo, ale... No, to si uvědomuji. Kafičko. Ano. No, budeme jim muset zařadit prostě někam odpoledne. Dáme vás mezi zlaté a stříbené svatby. No, musí tu jít. To víte, že to půjde, ano. Okénko se najde. Ano, děkuji. No. Pane předsedo, to nikdy nebylo. No tak to bude. Bořenko, jdeme na to. Já jsem nedojedla. To by člověk nevěřil, jak vysokého věku se lidi dožívají při zdravém způsobu života. Tak nás tohle Josef nečeká teda. Ne. Tak jestli nepřijde, tak kdo má zájem o mladou nevěstu s tetou a vlastním bytem? Tady. My budeme losovat, Marcelko. Zatím je čas. No. Kdy jste to tam vlastně skončili? Před hodinou, ale já se stih ještě vykoupat a pohádat se starou. Dobrý den, pardon. No, promiň, lásko, ale já jsem to schánil, až jsem to sehnal. No. Já máš kytičku? Urota na bidetu. Nemám. Oddělení sociální instalace. Tak, hlavně, že jsme zdraví, Janíčkovi. Tak prosím, připraví se pár Jan Voříškové. Promiňte, prosím vás, důležitá zpráva pro pana předsedu. Prosím. Kdybyste mu mohla vyřídit, že ta dotyčná věc, děkuji, pro jeho bratra je už na světě. Jaká věc? Hajzl, teda misa. On už ví, ať zavolá i hned tady na to číslo, ano? Mají tam ve výloze výstavku Hygiena včera, dnes a zítra. No ta dotyčná, tedy, jak si to... Ta věc? A pan předseda tedy ví? Ví. Prosím. Co? Prosím, nashledanou. Je, hele, to jsou ty. Dobrý den. Dobrý den. Jak jsme udělali koupelnu, Barnáškovi. Nezlobte se, prosím vás, oni si mladý zapomněli kytičku. Proč byste nám jen, se vrátil. Jsem u sebou. Děkuju. Marcelko! Je. No, no, kde? Děkuju. Jak jste stavit, hned mu to má. Tak, vítězky. Ne, nevěsta až nakonec. Ne, no, úplně, když říkám nakonec, tak úplně. Tady svědkové, kde mám ženicha? Tady ženich. Tady já, je to, no tak ticho už, no, tak my jsme, že jo. A manželství, to není jen svazek dvou lidí, je to zároveň jejich společný vstup do naší společnosti, která jim bude pomáhat a oni jí. Za to vám děkuji a přeji vám dlouhé společné štěstí. Táži se vás, ženichu pane Jane, zda dobrovolně vstupujete do manželství se slečnou Voříškovou. Ano. Táži se vás, nevěsto, slečno Voříšková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem Janem. Ano. Protože jste splnili všechny předpoklady, které vyžaduje náš socialistický právní řád, prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Já vám přeji do společného života vše dobré. Vám také a za celou naši rodinu ještě jednou děkuji. Všechno nejlepší, hodně štěstí vám přeji. Vám taky, paní Česká. Děkuji. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Četl jsem odborné pojednání, že když se berou navzájem zaměstnanci jednoho podniku, vyjadřuje to solidnost toho podniku. Všechno nejlepší. Děkuju. Tak ať vám ten život pěkně odtýká a nikdy se nic neucpe. Jo, a u těch Benátků já to zařídím. Až jim tam ten trum postavím, tak si s váma přijdu ťuknout jogurtem. Ať se to podaří. Máš ještě na drátě?
už jedou. A mají prý něco s karburátorem. No, to je báječný. Co pak? Prosím vás, nevíte, kde prodávají náhradní baterie? Baterie v prosinci? Ha. Pane, to je jako kdybyste mě zastavil v červenci, že si chcete jet někam zasáňkovat. Nejste náhodou volný? A kam by to jako mělo být? No, nejdřív Staroměstský, potom most Klementa Gottwalda zase sem zpátky. No, to by šlo. Děkuji vám, děkuji. Vy jste moje spása, díky. Proč si to nezavřete, když vám to někdo očeše? No, otevřený nebo zavřený, to máte jedno. Stejně se kradou. Prosím vás. Dobrý den. Děkuji vám. Dobrý den. Ta Volha, ta má velký kufr, že jo? Jo, tam už se toho vešlo. Ledničky, pračky, ždímačky, televizory. Dokonce jednou živý prase. Hledejte to, nějaký nájemníci ve Strašnicích se domluvili, koupili si živý prase a dole v prádelně ho picli. No, echtovní venkovská zabíjačka, se vším. Prej, jelita, jitrnice, prdelačka, všecko. Lidi nevědí roupama, co dělat. Co to bude? WC. Cože? No WC, toaleta. No doufám, že nová. No jistě, výstavní kousek. Nejlepší v Praze. Nejlepší hajzel v republice. Je tady, čeká na vás. To jsem rád. Nádherný kousek, že? Všem ono to má takový jeden maličký háček, víte? A jaký pak? Ta výstava je do 18 hodin, tedy do zavírky, a já bych nerad nabourával takový ten celkový výtvarný efekt, jestli mi rozumíte. A pak je o to nebývalý zájem pasantu, jak jste si všiml, takže... Jestli se neurazíte. Samozřejmě. To je báječný. Momentík, já se poradím, jestli by se s tím nedalo něco dělat, ano? Děkuji vám. Děkuji pěkně. Šéfe, jste volný? Kam by to mělo vejít? Dokladná, pospíchám. Tam a zpátky? Ne, jenom tam. Jenom tam, bohužel zadáno. Kde máte toho svýho zákazníka? Tam je ten za 125 s tím deklem do Růžova. Takže to nejde? Ani pohodu. Zdraví. Prosím vás, ještě to bude chvilinku trvat, jo? Šéfíku, no. Právě jsem přišel o 2 kila. Vážně. No jo, no, to se stává, ale nějak to uděláme. Ale děkuji vám, jinak je to bezvadný. Bezvadný, díky. Děkuji vám. Taky všechno nejlepší. Děkuji. Poručím se na stranu. Chtěla bych to. Dobrý večer. Tak jsem tady se vší elegancí. Náš podnik jináč nedá. Tak pojďte dál. Tatínek to sice ještě nepřivezl, ale už tady musí každou chvíli být. To nevadí, já rád počkám. Na svatbě zrovna začali přípit. Tak na zdraví. To mi doktor řekl. Jak cinkne sklo, uteč. Jo. Podle šraňky třeba před mezinárodním rychlíkem. V lesi dolví klece, dráždi s měklackem, všechno je lepší. Tak jsem tady. Pro nás jste vždycky milý host, ovšem tady už to taky začalo. To víte, Silvestr je jenom jednou za rok. Mezi cizejma se ztratím. Jo. Nejhorší je přestat pít v dobře zavedený partě. Nebo sám. Zdraví. Všecko musíme. Pozor, přichází pan Kobr, náš rodinný instalatér. A? Dobrý večer. A? Dobrý večer. No. Já jsem teta Janoušková. Už jsem se na vás moc těšila. Byla jsem dvakrát naproti kine. Medvědice. Bývala dost hezká. Voráček z Chlumce. Od narození máme dřevěnej a ještě nikdy nesklamal. Já bych ho nevyměnil ani za nic. A zeleninu
máme nejlepší ve vsi. Počkej, to je Bohumil. Bohumil, ty seš Bohumil, druhá lavice od okna. Hele, Vašátko, jedna lavice za tebou, co koukáš? Lojza, Vašátko. Josef. Ale ty jsi si tak podobný Bohumil, podívejte se na něj. No, ale si já jsem Josef. To je náš instalatér. Ale no tak proč by Bohumil nemohl být instalatér? Ty máš něco proti instalatérům? To je v pořádku. Ne, to jsme jí to dali, vy. Bohuši, tak co? Co život? No, za moc to nestojí. Víš co, já jsem strašně rád, papče, že jsem tě viděl. Já jsem potkal Plešouna a už jsem se optal na tebe, rozumíš? A on mě slíbil, že něco o tobě zjistí. Ale nezjistil nic. Umřel. No jo. Plešoun nikdy nedodržel slovo. Ale teď tě tady mám a už tě nepustím. Bohumile, pamatuješ se, když my jsme se spolu dělili o svačinu? Já jsem rád, že jsem našel kamaráda. To je dobrý, to se musí zapít. Hele, ať jsme opravdu kamarádi. Hojte do sebe. To je instalatér. Bohumile. Takže to řemeslo mě zbylo. Bohumile. Já jsem Josef. Bohuši. A ty se napájí s Bohouškem. Bohuši, ta podoba. Já jsem tvůj Bohoušek. Ne. To je Bohumile. Někoho, tak je to škola. Prosím vás pěkně, už bude 5 hodin, šlápněte na to. Zelená vlna zrovna hlásila, že ten váš strejc z Boskovic sype na Moravě škváru. Náledí, pane. Náhodou strýček Václav je nejdochvilnější člen naší rodiny. No a teďka je to z kopce, tak na to šlápněte, buďte tak hodné. Milej zlatý pane, orgánové mají poslední den na to, aby splnili plán pokut. Jo, kdybych takhle fofroval s nějakým nemocným, tak to SMBákovi vysvětlím, ale když mu řeknu, že spěchám s hajzlem, to je urážka uniformy. Červená. Pořádně. Co pořádně, tady ještě ten. No tak honem. Už to bude. No. Tak, připravení. Pozor. Tak, na novomanžele. Tak. A na topenáře. No tak. A na malíře. Na instalatéry. Prostě na všechny dobrý lidi. Výborně. Ale moment, kde je kobr? Kde by byl? No. Před chvíli jsem ho viděla u dveří, teda, no před chvíli to, už je to hodně dávno. Že on zase začal klastat. Ale ne. No, měl takový ten svůj starý divný výraz ve očích. Jo. Tak jdeme. To tam. Kuchyň, umývárna, bar, pojď. Já. No možná, že šel domů, ale tak budeme. Na zdravíčko. Šefiku, půl hodina čekačky, to je maximum, co jsem mohl pro vás udělat. Dobře. Helejte, je Silvestr a já jsem taxikář. Berte to sportovně. To je jako kdybych byl nominovaný na Wimbledon a šel s váma do Počernic hrát nohejbal. Tak tady prosím, to je báječný. No, to je báječný, no. Tak všecko nejlepší v novém roce. Tak si ho v novém roce pěkně užijte. Díky. A hodně štěstí. Mám taky. Naschle. Jak se ti sedí? Nešvitám místo!
Hodně štěstí. Jak ti to jde? Je to báječný. Aby tu rána nesmrz. Dobrý večer, váš občanský průkaz, prosím. Dobrý večer. Ano, hned to bude. Tady, prosím. V pořádku, pane... Benátko. Pane Benátko, rušíte nám tady ale dopravu. Jak to... No, ale prosím, já nehoukám to. To oni houkají. To je pravda, ale kdybyste tady neseděl, nehoukali by. Takže proč tady sedíte? Já tady, prosím, čekám na svého strýce z Moravy. Má sem přijet. A to musíte sedět právě na tomto... WC, prosím. Na tomto WC. Ano, no já jsem kvůli tomu 2 dny lítal po celé Praze, jsem z toho trochu unavený, tak jsem si prosím sednul na svoje vlastnictví. No dobře, ale doufám, že tady nebudete vaše čekání prodlužovat. Ano. Konečně, dovolíte? Konečně! Strejdo! Strejdo! V pořádku, dá se říct. Kobr! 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 Josef, neblbni, odemři. My víme, že seš tam s flaškou. Epiku, vylez. Kobr! Odemři nebo vyrazit dveře. Tam je něco mumláče. Klís, mistře. Ty vole, jak víš, že jsem mistr? Pan Kobr je na světě. Volal, že končí dílo, tak mu tam řidič poslal šoféra. No. No. Hele. Když už jsme tady. Co? Strašný. Ale chceš si přece dojít do toho kina? Ale já nevím, je to daleko, víš, no není, ale je. No tak vydrž. No. Ach jo. No, tak přátelé, co? Už to bude malé strpení, už to bude. Ach. Strpeníčko. No je nabíj. Držíme, vše se v dobrého vrátí. Ach jo, není nadřevěné. V létě je tam krásně vzdušno a v zimě se tam krásně člověk otužuje. No. No a co vaše Pepina, kde je? Ta má štěstí, má službu ve špitále. Přátelé, konečně, hotovo. Pane Kobr, díky. Dílo se zdařilo. No brava. Výborně. Konec, tak teď prosím, tady, tudy, tak. Honem, teď Lindo, tak. A přátelé, ostatní ke stolu, račte ke stolu. Prosím, tak, pane Kobr, tudy. Tak, přátelé, vážení příbuzní, dovolte, abych pozdvihl sklenku a připil na zdraví našich instalatérů. Leotinko, honem jogurtí. Pane Kobr, jestli se neurazíte, taková malá pozornost, prosím. 52. S koňakovou příchutí. Tam máte celou bylínku, bro. Tak na zdraví, pana Kobra. Na zdraví. A žijou. Marcelko, syn nebo dcera, to je úplně jedno. A povedenej nebo nepovedená, no to záleží na výchově. Ale ze zkušenosti ti můžu říct, že nejnádhernější je vnouče. Ne, to je vlastně nejkrásnější příroda na světě. Takže já ti přeju hlavně hodně vnoučat. Hádejte, koho vám vedu! Neuhádne! Kajtrlík první! Všechno nejlepší do nového života i do nového roku, Marcelko. A buď zdrav, Pechajdo, tak co, jak se ti po mně řetí to nejvíc mi dali zabrat ty tvoje resty, teď už to jde jako po másle. No vidíš, za pár let ty svoje resty předáš tady Vidrovi nebo Honzovi a zase všechno bude dál jako po másle. Ale Dagmarko, vás vidím nejradši, jste čím dál tím krásnější. Ale já jsem slyšela, že vy teď pracujete mezi samými děvčaty. No. A pánové, no. Dokonce na plovárně. Ne, to bývávalo, ale já strašně nemám rád vodu. Teď už pracuju v suchu a v teple. Smím bych se zeptat, o jaké místo jde? Jsem ředitel učňovského pracoviště kadeřnic. No. Starám se o novou krev. No, tak tomu říkám udělat. Kozla zámečník. Jo! Jo!
Tak takhle jsme vstoupili do nového roku. Pěšky, ale v dobré náladě. Přála bych jim do života všechno nejlepší. A nám všem vlastně taky. Tak to má být. Takže všechno nejlepší.